si zkusíme vyrobit takovou malou knihu receptů, která nám bude sloužit k tomu, aby jsme si pozbírali různé oblíbené recepty od babiček, maminek, od známých. A bude zároveň takové malé výtvarné dílo. Co na ní budeme potřebovat? Tak, bude nám stačit stará papírová taška, zbytky novin a časopisů, nůžky, lepidlo, fixa a dva proužky látky, anebo dvě stužky, podle toho, co zrovna budeme mít doma. Tak, postup je úplně jednoduchý. Nejdříve ze všeho si z tašky odstříhneme dno. A je to. Tak. A přeci uděláme vnitřek knihy a k tomu nám poslouží zbytky obrázku z novin a z časopisů, které si uspůsobíme tak, aby nám takhle zakryly nevzhledný dno ty tašky. Například takhle si to poskládáme. A nesmíme zapomenout, že si chceme knížku zavazovat, takže postup bude následující. Vezmeme dno tašky, takhle na to budeme přichytávat lepidlem ty provázky nebo ty kousky látky a potom zakryjeme tím papírem. Tak, dobře natřeme lepidlem. Napřed připevníme provázky nebo kousky látky takto z boku. Tak. Tak, to je základ. Potom si natřeme papír, který jsme si vybrali, s nějakým pěkným obrázkem. Jsme si vybrali obrázek takových koláčů, protože děláme knihu receptů. Tak. A přilepíme šňůrky. Se nám krásně tvoří prostředek knihy. Tady jsme si naměřili další kousek obrázku, zase natřeme lepidlem. Pořádně. A nalepíme. Máme vnitřek knihy, necháme pořádně zaschnout. Můžete třeba i zastříhnout potom okraje, aby nebyly do špičky, ale do obloučku. Tak, otočíme na druhou stranu a začneme pracovat na tom, jak bude vypadat čelní a zadní strana knihy. Napřed si přepůlíme. Už to opravdu vypadá jako obal na knížku, to jsou ty šňůrky na zavázání. A je na vás, jak si vymyslíte tu první stranu. My jsme si udělali takto. Napsali jsme si moje recepty. Když tu knížku otevřu, tak jsme nezapomněli i na druhou stranu. A na hřbet knihy jsme taky napsali to stejné, co na tu první stranu. Moje recepty, moje recepty. Takže takhle jsme si krásně knížku ozdobili. Teď budeme tvořit vnitřek knihy. Potřebujeme na pravou stranu takhle po sobě nalepit papíry, na které si píšeme recepty. Takže důležité je naměřit si velikost, tak aby se nám schovala velikost papíru do té knížky. Můžete pracovat zase ze zbytky různých barevných papírů, můžete rozstříhat i zbytek tašky, kterou jsme použili na obál. A tak si jednoduše na jeden z těch papírků napíšete recept. Já už jsem si tady předchystala recept na pohár. Tak.
Ten si potom můžeme zase udělat třeba v rodinné výchově ve vaření. Napsala jsem si zjednodušeně i pro menší děti. Teď vezmu. A zase nalepím. A přidám už nasbíraným receptům. O další návod, o další recept můžete poprosit třeba maminku, babičku a postupně si vlastně takhle do knížky dolepujete recepty, obrázky, až bude kniha správně tlustá. Takhle se zavře. A ten provázek nebo tu stužku jsme si tam dávali proto, aby jsme si ji takhle krásně mohli zavázat. Tak. Toto je jedna možnost. Teď vám ještě ukážu další možnost, koho nebaví třeba recepty. Tak si může vyrobit na téma, které má rád, další knihu. Tohle je na téma třeba květiny. Může si sbírat různé obrázky, povídání. Zase je vyrobená ze zbytkových materiálů. A vlastně si tam lepíte všechno, co vás zajímá o květinách. Nebo uvidíte venku pampelišku, nakreslíte, zase si k ní něco můžete napsat, nalepíte do knihy. A takhle vám v té knižce budou přibývat listy. Pak třeba objevíte nějakou zajímavost v časopise, nebo se vám bude líbit třeba nějaký motiv květin. Tohle je třeba ze starého sešitu. Nebo dostanete od někoho něco květinového na památku. Můžete nalepit do knížky. Pokud třeba objevíte něco v nějakém katalogu, nalepíte, dokreslíte. Můžete si napsat třeba básničku o květinách. Nebo vypsat z knihy třeba něco, nějaký citát. Někdo sbírá třeba citáty. Můžete někoho poprosit, aby vám do knížky něco nakreslil. A vznikne vám takové malé výtvarné dílo. No a koho nebaví květiny, tak si může vyrobit třeba jinou knihu, knihu aut nebo knihu myšlenek. Záleží, co vás baví. Tvořte si, nenechte na sebe působit nudu, vymýšlejte a schovávejte si na památku nebo pro někoho jako dárek takové knihy jako výtvarné objekty. Těšíme se zase na shledanou.